Weekend Trader. Dámy a pánové, před námi můžeme vidět nejlepší umístěné týmy v rámci Poháru národů mladých jezdců. Se umístil tým České republiky 2 ve složení Anna Hel, Sára Finsterle, Natálie Soukupová a Sofie Najmanová. To je místo 4. dnes v rámci Poháru národů mladých jezdců zde ve Zdupovicích při CSIO Zdupovice 2020. 4th place for Team Czech Republic number 2. Denmark. Dnes vybojovali místo 3. dánští jezdci ve složení Alexander Gutz, Sarah Svendegrad, Kamila Rasmussen a Kristin Christensen. Team Denmark with Shefeki Gomile. Surprise today. Vybojoval tým České republiky 1 ve složení Linda Portiková, Kateřina Pučerová, Daniel Pospěch a František Stružinský. Druhé místo, second place today for Team Czech Republic, number 1 with 11 falls in 2 rounds. Šepeky, Iva Semenová and Dirk Nagel. Linda Portiková, Kateřina Kučerová, Daniel Pospěch, František Stružický, Česká republika číslo 1 a dnes místo 2. And the winner team of Germany with 8 penalties after 2 rounds. Marvin Jungel, Ferdin Alman, Clara Blau, Hannes Alman, the winner vítězí tým Německa, 8 trestných bodů po dvou kolech. Šepeky, Eberhard, Sema. Marvin Jungel, Ferdin Alman, Clara Blau, Hannes Alman, tým Germany, winner today, vítězí tým Německa. Počest vítězného týmu zazní státní hymna. Ladies and gentlemen, please raise for the national anthem of Germany.
Deutschland fest. Druhé místo tým České republiky, na third place for Denmark and fourth place for team Czech Republic number two. Back to the center, please. Na prvním místě se tedy umístil tým Německa, druhé místo tým České republiky, jedna, třetí místo tým Dánska a čtvrté místo tým České republiky, dva. First place team Germany, second team Czech Republic number one, third place Denmark and fourth Czech Republic number two. And now we will see the lap of honor.
no banheiro. Thank you.
Thank you.
At 8 o'clock, we will see graduating ceremonial, children individual, juniors individual, and writer individual. At 8 o'clock in restaurant, we will see graduating ceremony. Then I'm on the left, we'll see the computer starting to be completed after the class.
Dámy a pánové, čeká nás závěrečná skoková soutěž dnešního dne. Za pár málo minut odstartuje právě skoková soutěž určená pro děti Children Tour, kde na startovní listině máme celkem 19 přihlášených dvojic. Ladies and gentlemen, in few minutes we will start last competition today, competition for children. Samozřejmě připomínáme, že ve 20 hodin proběhne dekorování v letní restauraci, dekorování individuálních jednotlivců, individuální soutěží v rámci Poháru národů jednotlivců kategorie děti, junioři a mladí jezdci. At 8 o'clock today will be prize giving ceremony individual in restaurant, individual in category children, junior and young rider. Thank you.
Oostenrijk yet. Karna, Lisa Marie Arvai, Rakousko. Focos in 1781-82, 4 Dresdenborica 71-82, 4 Punkte in Zeit 71-92. Für Deutschland jetzt Germany, Niemetsko, Lucy Pepe-Schlegel. Focus in 1601, Köstrapunkte in Zeit 60.01, Stürdresden Boric aus 60.01. Daniela a Kateřina Bubáková, Česká republika, Czech Republic, Alessandro. Dvě chyby, 8 drezných bodů, čas 68-36, 68-76 and 8 balls. Deutschland, Antonia Hassler, Gwen
Německo, Germany on the start now. Veskipné dvojice v čase 65-87, clearing 65-87. Rozdávě Somová a Čieta, Česká republika, to je další dvojice, Czech Republic, right now. Čas 57.44 a bezchybný výkon řadí rozdáli Somovou do čela průběžného pořadí. Italy so far clear in 57.44. Adela Opatrná, Taša BC, Česká republika. Dvojice čas 61.20, zatovuje Adela Opatrná, clearing 61.20, Germany on the start now, Little Kira, Milena Petersen de Sima, Deutschland, Německo.
to německá jízda. Další německá dvojice na startu, Charisma a Vivian Bagel, Deutschland, Germany on the start now. Second place so far, bis jetzt zweiter Platz. Jolly Joker, Viktor Skudecký, Czech Republic, Česká republika startuje právě teď. Deutschland, Germany, Německo, Nestadnou, Čejný, Charlotte, Westfalen, Stardy Saval. Dneska měli na čase 57.30.
provedení. K Österreich, Rakousko, Austria, Speranza, Annika Neuhof. Pokus in time 56-52, 4 trestné body, čas 56-52. Deutschland jetzt, Germany, Německo. Debat, Emily Bauran. Anna Maria Vítek, LVS Shelby, Česká republika, Czech Republic. Startovat bude Machare a Klára Hlaváčková, Czech Republic, Česká republika.
30 minutes after this competition, we will close start list for tomorrow. So make entries as soon as possible for tomorrow competition. Thank you. 30 minutes after finish this competition, we will close the start list for tomorrow. So if you didn't make entries yet, make it as soon as possible. Tenhle barové půl hodiny po skončení té druskotové soutěže se budou uzavírat startovní lesky na zítřek. Pokud nemáte zaregistrované své starty, učiňte tak pokud možno co nejrychleji. Děkujeme. Prize giving ceremony for individual child, juniors and young rider will be at 8 o'clock in restaurant. Dekorování jednotlivců v rámci dětí, juniorů a mladých jezdců. 8 hodin v letní restauraci. Vydovali jsme bezchybný parkour v čase 61.98 pro Kláru Hlaváškovou Clear in 61.98. Für Österreich jetzt Austria und wir start now Obora Slavenko, Sarah Marisa Simek. And also after prize giving, we will make photo of best place team in Nations Cup. Then come also at 8 o'clock to restaurant. Samozřejmě bude následovat po dekorování i focení nejlepších týmů v rámci Poháru národů, takže v 8 hodin ne. Nejen focení, ale i dekorování. And then will be little rider starting. Eine Strafrunde für Runde im Zeit. 56-60 und das ist schnellste bis jetzt in the lead so far with clear 56-60. Bezchybné jízda čas 56-60. Startuje bude Kristýna Vítek a Lamborghini Česká republika, Czech Republic. Of course, this competition will have prize giving ceremony after finish this competition. Samozřejmě tato skutková soutěž bude mít dekorování hned po skončení této skutkové soutěže. Dvojice zapisovala 5 trestných bodů čase 79.34. Před námi poslední Kateřina Růžičková a Highleton Česká republika, Czech Republic. First place so far, Sarah Vanessa Simek. Second place so far, Charlotte Westphal. Third place so far, Rosalie Sovová. Fourth place, Viktor Skutecký. Fifth place, Vivian Bergl. Sixth place, Anna Marie Vítek. Zatím na průběžných šesti místech první Sarah Vanessa Simek, Charlotte Westphal, Rosalie Sovová, Viktor Skutecký, Vivian Bergl a Anna Marie Vítek.
Crosby, čas 64.06, clear in 64.06, best hitting. Ladies and gentlemen, in a few moments we will see prize giving ceremonies of this competition on Children Tour. We will see best place rider, dámy a pánové, za palku uvidíme dekorování závěrečné skokové soutěže. Dnešního dne poté nás ještě čeká dekorování jednotlivců v rámci Poháru národů kategorie děti, junioři a mladí jezdci od 8 hodin. V letní restauraci samozřejmě k tomu připojené i společné pocení nejlépe umístěných týmů v rámci dnešního dne. Ladies and gentlemen, in a few moments you will see prize giving ceremony of this competition after that.